Hezký den vám přeju a doufám, že se vám líbí moje videa, která poslední dobou dávám. Byla jsem teďko v Česku, jak jste asi viděli, a hodně jsem natáčela. No a natáčela jsem reportáže, rozhovory, snažila jsem se být na hodně akcích, mluvit co nejvíc s lidma, jak z politiky, tak s obyčejnými lidmi, když to tak trošku zvláštně řeknu. Otázkou je, kdo je dneska obyčejný. Já mám poslední dobou pocit, že skoro každého, koho oslovím nebo s kým se bavím, tak nakonec toho je velmi zajímavý rozhovor. Já jsem byla třeba i v Příčovech, a to bylo hodně zajímavé. A já jsem vůbec nevěděla, co to je za akci. Vlastně mě dali vědět přátelé, lidé, které znám. Říkala jsem si, co, že to všichni jedou do těch Příčov, co to je. Tak jsem netušila. A myslela jsem si, že to je nějaké normální jako setkání, co třeba jako občas dělá Robin Čumpelík z Inovace republiky a tak. A byla jsem teda příjemně překvapená. Jednak teda jsem byla šokovaná, kolik lidí tam bylo. Tam bylo snad 2000 lidí nebo kolik tam. Jako opravdu, já jsem pak jsem si řekla, tak udělám tam třeba nějaké rozhovory. Třeba tam bude někdo zajímavý nebo odchytím ty panelisty a tak. A pak jsem jako koukala a vlastně vždycky jsem si řekla, a tak s tímhle člověkem bych chtěla udělat rozhovor, pak s tímhle. A pak se musíte třeba rozhodnout během chvíle, s kým uděláte rozhovor, aby vám ten další neutekl, protože pak jste se otočili, hledali a pak jsem třeba některé lidi, které jsem zahlédla, řekla jsem si s nima, že s nima udělám rozhovor, tak mi mezi tím někam utekli. Tak a už jsem je pak třeba neviděla, ani jsem je nestihla oslovit. Takže to bylo docela zajímavé. Říkala jsem si právě, že se z toho snažím pokusím se z toho udělat nějakou reportáž a podobně. Odchytil mě tam Robin Čumpelík, se kterým jsem udělala takový kratší rozhovor. Dělá teď nový formát na Inovaci republiky, takové jako krátké zprávy, tak jsme vlastně hned ten formát vyzkoušeli, takový trošku jakoby rychlejší než takové to klasické dokumentární povídání, které Robin normálně má. Tak to jste se asi možná podívali, doporučuju. No a tam jsem vlastně informovala o tom, co se zhruba děje v Británii. On to video už je vlastně trošku, už je to vlastně před, to už je měsíc nebo jak dlouho, ale ono je to v podstatě většina těch věcí platí. Vy z vás, kdo mě sledujete, tak v podstatě vám povím, co se děje v Británii. Teďko se snažím jenom trošičku ještě nějakým způsobem podívat se zpátky na to, co se dělo v Česku. Já, doteďka se vlastně z některých věcí snažím trošku zpamatovat. Spoustu věcí, které jsem zažila nebo jsem si snažila ověřit, jestli jsou takové, jaké jsou, tak byla tak, jak jsem si myslela. Některé byly trošičku jinak, ale jako neudivuje mě to. A některé věci se docela zajímavým způsobem vyvíjí. Jestli zajímavým způsobem pro v dobrém smyslu nebo ve špatném, nejsem si teďko úplně jistá, jestli to jsem schopná jako říct. Ale mám některých věcí teď trošku jako plnou hlavu, navíc, jak říkám, čekám, jak se věci vyvinou. A takže některé věci bych strašně ráda zkomentovala a některá videa, která jsem natáčela, ale úplně teďko v tuhle chvíli si netroufnu. A nechci, a ještě čekám teda na to, jak se vyvinou. Tak, přemýšlím, jestli nemám být konkrétnější. No, budu trochu konkrétní v některých věcech, které se i týkají tohohle kanálu. Rozhodla jsem se, že budu víc točit. Já jsem tenhle kanál víc točit venku, jako reportáže, rozhovory v terénu takzvaně. Já jsem, vy asi vlastně, co mě sledujete dlouho, tak vidíte, že většinou říkám komentáře prostě z domova nebo jo, někde třeba zvenku, že se procházím po ulicích, ale a u toho natáčím reportáž, ale nebo respektive rozhovor, komentář. Ale já vlastně úplně nejradši dělám právě tyhle ty formáty, že natáčím venku s lidma a ono to je v podstatě ten zásadní a první zdroj. Já jsem tak v podstatě začala. Když jsem se teď dívala, tak moje první reportáž byla na téma pomsta za Donalda Trumpa. Bylo to v roce 2018 nebo 19? 18. 2018, myslím dokonce 1. září v Londýně. A to jsou vlastně věci, které jsem si řekla, že se trošičku retrospektivně podívám v tomhletom dnešním videu i ohledně toho svého kanálu a co jsem všechno za tu dobu točila. Tak je to, já jsem vlastně začala točit
Moje první video byla opravdu reportáž a pak druhé video bylo komentář, co vlastně se tam do toho nevešlo a komentář nějakým dalším věcem. Bylo to v podstatě, dá se říct, poprvé, kdy jsem začala nazývat věci pravými jmény a začala jsem opouštět takovou tu svoji hodně vysokou politickou korektnost, kterou jsem vlastně byla tak nějak zvyklá používat. A začala jsem vstupovat do těch vod, že vlastně si řeknu, aha, tady něco není úplně v pořádku s tou společností, tohle je divné. A ta reportáž tenkrát a některé věci, co se děly kolem Brexitu, mě začaly nahlodávat, ale pořád jsem si docela dlouho držela takovou relativně neutrální linku a politickou korektnost, na kterou jsem byla vlastně z té novinařiny zvyklá a kterou jsem si pak i dlouho prostě i v dalších jako profesích držela. A ani nějak mě nenapadlo, že... A nebylo to tak, že by mě někdo nutil, prostě. Prostě se to tak brala. A hlavně jsem neviděla problém. Já jsem... Víte, ono totiž, když jste mezi liberály, tak vlastně si nevšimnete, že je nějaký problém, že nemůžete o něčem mluvit, protože vy vlastně nemluvíte o těch špatných věcech, takže vás nikdo nějak neostrakizuje, nikdo vám neříká, že říkáte něco špatně. A druhá strana, mě nikdy nějak... co pamatuju, neříkala něco zlého. Takže ani ta takzvaně moje liberální, ani ta druhá konzervativní mi vlastně, já jsem necítila nějaký jako problém. Já vlastně jediný problém, který jsem kdysi začala cítit, než jsem ještě odjela do Británie, tak bylo to, byly vlastně fondy a to, jakým způsobem se trošičku začíná měnit Evropská unie, ale hlavně jsem začala považovat za velmi škodlivé až... A ničící společnost Fondy Evropské unie, ničící občanskou společnost. Občanská společnost, která je pro mě velmi důležitá a oni ty fondy vlastně začaly ničit ty neziskovky, které se pomalu, ten neziskový sektor se začal rozvíjet a ty fondy a tyhle ty různé nadace, takzvaně tvářící se v dobrém, teď nemyslím nadace, kdy třeba sociální nebo zdravotní, které mají konkrétně pomoci, ale bohužel tady i sociální a zdravotní sektor potom bohužel dotace také hodně zdeformovaly, ale především ten klasický občanský sektor a řekněme lidskoprávní. Ale tenkrát jsem se to ještě vlastně neuvědomila, začala jsem si dělat takovou rešerši různých projektů, chtěla jsem dělat tehdy, dělala jsem jako i dost potom projektů, protože já jsem jako novinářka jsem potom začala mít pocit, že to není dost, když píšete, máte pocit, že ještě tu společnost, že jí máte nějak pomoct, takže začnete dělat třeba jakoby neziskový projekty, takový různý jako pro bono. A dělala jsem potom třeba, a chtěla jsem dělat, nebo už jsem vlastně dělala, a chtěla jsem jakoby na další level povýšit takové to, ty projekty místní demokracie se to jmenuje vlastně v takové jako řeči Evropské unie. No a já jsem tenkrát jsem začala pátrat, říkala jsem si, no ale nechci to dělat jenom už takhle jako na té lokální úrovni, nebo jakoby mírně lehce přeshraniční, jenom jako v pohraničí třeba, ale česko-německé například, ale ještě chci jít jakoby dál, jako třeba celoevropského charakteru. A pak jsem začala dělat takový jako průzkum, začala jsem jakoby víc jezdit po evropských zemích a tak, a pak jsem začala zjišťovat, že a začala jsem se poprvé ptát, mám nebo spíš bych možná bohužel asi už použila formulaci, měla jsem liberální přátelé, liberální demokraty v Evropské unii a ptala jsem se tenkrát a říkala jsem jim, hele, já připravuji ten projekt sociální demokracie a hele i teda sociální, pardon, jako liberální, nebo to místní, pardon, místní demokracie. A já bych chtěla udělat takhle ten projekt a chtěla bych, ten projekt tenkrát byl takový, že jsem chtěla porovnávat, jakým způsobem funguje místní demokracie, jakým fungují volby a volební systémy a tyhle věci a jak lidi vlastně volí a co je vlastně lepší. Jo? Jestli je třeba lepší německý systém, kde si ty lidi volí přímo starostu, nebo jestli je lepší český systém. Tenkrát jsme řešili prostě v pohraničí, že třeba v Chebu řešíte, jako, jak je možný, že toho starostu ve Valcasenu kousek, to je Cheb a Václasen volím jednoduše, protože to jsou moje prostě srdcový města, kde jsem strávila hodně času. A také vám jsou známá tato města, protože pan profesor Fiala tam jezdí nakupovat srovnávacím způsobem Nutellu. Zjišťuje dávno objevené to, co ty lidi už tam dávno ví v tom pohraničí. Takže, což bylo skvělé, výsledek z toho vlastně doteďka nemáme.
lepšímu vedení země to nepomohlo. Nicméně tak tenkrát jsme si vždycky dávali, jakoby předávali jsme si info, říkali jsme si, hele, to je zajímavý, jak fungují a je to lepší ten způsob, jakým fungují Němci nebo my, máme to měnit nebo zůstat, jak to je. No a plus vlastně jsem si říkala, udělám takovou jako sondu, jak je to vůbec celkově v těch evropských zemích, protože Evropská unie strašně chtěla vždycky nějakým způsobem chtěla sjednotit. Evropská unie měla takovou ta panevropská myšlenka, byla v podstatě udělejme z Evropské unie to, co jsou Spojené státy americké. Ale ty jsou založené na úplně něčem jiném. Jo? Jsou založené na tom, že ty lidi to budovali, že tam přijeli a budovali to. Ten jsou úplně jiného, než když jste vlastně v určitém relativním komfortu, ze kterého vlastně víceméně neodejdete, tak jste víc konzervativnější. Na druhou stranu dneska jsou Američani často konzervativní, protože si naopak musí hájit proti liberálům a liberalismu to, co si vybudovali. Takže je to všechno úplně jako trošku zvláštní jiné, ale abych se k tomu vrátila, takže ta Evropa se snažila, ale já jsem říkala, ale navíc Evropa nikdy nemůže být jako Amerika, protože nemá sjednocenou řeč. Ti lidé vzájemně se nedomluví. A já jsem na těch projektech začala narážet na to, že ti lidé sami vzájemně se prostě nedomluví. Což je vlastně velká, nejdřív to vypadalo jako překážka, ale a Evropská unie samozřejmě podporuje, aby všichni mluvili třeba anglicky, aby se domluvili, no ale spousta lidí nechce prostě, že jo, se takhle domluvat. Já to chápu, že každý máme prostě rodný jazyk, ne každý se chce učit nebo má talent na další jazyk. A oni se snažili, a teď mi přijde, že se trošičku přestali snažit, protože zjistili, že jim to vyhovuje. A je to také proto, že to, co se třeba teď děje v Německu, ve Francii, teď byly ohromné protesty. A jsou, a je jich spousta, ale vlastně mainstream o tom informuje jenom určitým způsobem. Takže prostě zjednoduše se označí někdo, že je prostě extrémní pravičák, extrémní levičák, přičemž extrémní levičáci se nad nima trošku přivírají, nebo hodně oči, když to extrémní pravice udělá drobnost a už se po ní jede, to je stejné jako v Británii. No a abych se vrátila zpátky, takže dneska je to výhodné, že dneska si ti lidé mezi sebou nedomluví, nemají ty zprávy. I proto jsem začala dělat ten svůj kanál, protože jsem říkala tenkrát, hele, že nejdřív jsem ho chtěla dělat v angličtině a pak jsem si říkala, hele, ale to není potřeba, protože v angličtině je těch kanálů strašně moc. Angličané, přesně Američané, Australané, Kanaďané, ti, kdo chtějí vidět, co se doopravdy v Británii děje kolem Brexitu. Nebo kolem Donalda Trumpa v Americe, protože ono se to potom začalo, ten rok 2016 byl opravdu jako velmi zajímavý. Byl to mimochodem čínský rok opice, to jsou dějou velké věci. No a tak to se dějou věci mimochodem, bych řekla, jako čínský, ten buddhistický horoskop. To jsou takový to, že se dějou velké změny, ale ne třeba jako v roce draka, ale takový jako spíš trochu potěuchlý, takový enšpíglovský, špíglovský, jak říkají Němci, nebo my Češi švejkovský. Něco, co je takového dramatického, ale za normální okolností by se to nikdy nestalo. A to se stalo v roce, kdy byl zvolený Donald Trump, kdy to nikdo nečekal, a kdy se stal Brexit, kdy to nikdo nečekal. A anglosaský svět tohle strašně postihlo. A jako za mě v pohodě, dobře, ale jako pro mnohé to byl šok, že jo. No vlastně pro všechny nás to byl šok. Tak, ať se vrátím zase k tomu tématu, ve kterém jsem. No takže vlastně ta politická korektnost tenkrát mě vlastně nějak nepostihla, protože já jsem byla poměrně jako v komfortní zóně. Takže já jsem tohle to nějak neřešila, ale řešila jsem teda, že bych to chtěla porovnat, co je vlastně lepšího, co ne. A tenkrát to bylo tak, že Unie na to docela dala, na to, aby vlastně lidé se víc povídali, aby dělali spolu projekty. Dneska mám pocit, že se to všechno smrsklo jenom na to dělat projekty pro menšiny, nebo dneska právě potom se to začalo na to smrskávat. No, aspoň se pobavíte při mým videu a při mých přeřecích. Srdce děsím, některý slova, když dám přeřek, tak se mění jako v dost děsivý. A nebo legrační. Takže tenkrát se to začalo měnit a spíš na tohleto začalo být vidět, že některé věci, které jsou vlastně výhodné, tak už Evropská unie na ně tolik netlačí, jako třeba právě, aby se lidé mezi sebou nedomluvili. Jasně, domluví se třeba mladí lidé, kteří jedou na Erasmus a podobné programy, ale to je něco jiného. To je ta sorta, kterou si na těch univerzitách, které jsou vlastně už liberály, taky dost obsazené, tak vlastně vy, když jste na univerzitě ve škole, tak nasajete určitou jakoby liberální myšlenku, určitý způsob myšlení. A tím samozřejmě potom vy se děláte ty sítě. Evropská unie vždycky zdůrazňovala určitý networking a síť. To je mantra. Jo, děláte si sítě, ale vy, kdo umíte anglicky, kdo máte rádi tu mezinárodní spolupráci.
A ono je i proto, vlastně se jsou velmi často lidé zaražení, když řeknete, já žiju v zahraničí, ano, já se domluvím anglicky. A všichni jsou pak zaražení, říkají, no ale jak je možné, že jste třeba česká patriotka, jak je možné, že jste podporujete brexitáře. A to přece ne, musíte být na té druhé linii. Vždycky mě zarazí takový to zaražení. Protože tak to je, ano, když jste v těchto strukturách, tak se automaticky bere, že budete přece mezi tou lepší částí společnosti. Nebudete mezi těma buranama, který sotva mluví anglicky. Jenomže mezi těma buranama, který sotva mluví anglicky, je často i docela dost lidí, kteří mluví dobře anglicky. Akorát to používají třeba pro obchod, pro biznis a třeba vůbec neřeší fondy. Ale to je úplně jiná story ještě. Jako jo. Ta se teď třeba vlastně vůbec se o ní nemluví. Na momentě, kdy se dostanete mezi tyhle ty skvělé struktury, které Evropská unie se rozhodla budovat, čili se vlastně vybodla na to, že v podstatě vlastně nikomu nevadí, že se normální, obyčejní lidé, kteří neumí druhý jazyk, nebo tak jako umí technicky ze školy, by měl být každý s druhým jazykem, ale víme, jak to je. Já když jsem se třeba potom pokoušela domluvit s lidma v německém pohraničí anglicky, protože já jsem mluvila sice německy, ale ono je to prostě, já nejsem mnohojazyčný typ, takže já když pak mluvím anglicky, tak mě prostě naskakují německý výrazy, naskakovaly. Takže já jsem musela tu němčinu úplně jako pohřbít a schválně ji nepoužívat dlouho, abych ji... A jako by jí pohřbít sobě, protože jinak já bych nebyla schopná mluvit anglicky. Takže jsem musela, a teď, protože se dějí v Německu velké věci, tak jsem si začala oživovat a musím říct, jako je docela vtipný, jakým způsobem jako mluvím teda. Takovou jako vtipnou matělkou anglicko-německou. Tím chci říct, že prostě lidé, kteří nemluví, a chtěla jsem jenom doříct, že na té druhé části hranice stejně na obou, sice lidé třeba mají životopisu, že mluví anglicky, ale prakticky se s váma až na výjimky nikdo moc nedomluví. Takže ti lidé se prostě musí stýkat jinak. A třeba v Chebu byl dlouhá léta, vlastně ještě je, no je vlastně, že tam ty třeba česko-německý, jo, mezi Valcasenem, Chebem. A tam se lidé si prostě sednou, mluví spolu, komunikují. Jsou to prostě lidé, někteří jsou a někteří nejsou zatížení minulostí, ale je to, vždycky je to prostě přátelský, jen tak, že si jdou sednout takzvaně spolu na pivo. Ale tohle bohužel jakoby není moc časté, řekla bych, že je to poměrně unikát. Jsou potom ještě nějaké další pokusy, ale... tam ta přihraniční spolupráce spíš funguje většinou na nějaké oficiální úrovni. A je to škoda, protože Evropská unie, a mimochodem to, o čem mluvím, není podporováno Evropskou unií. A Evropská unie vlastně podporuje sice tyhle ty Freundschafty, řekněme třeba mezi Českou a Německou republikou, to je mezi veškerým příhraničím, ale na druhou stranu zase úplně nechce, aby... Na druhou stranu takhle. V momentě, kdy použijete ty fondy Evropské unie, tak jste nějakým způsobem zavázaný. A i když ta unie, vždy, když podepisujete projekty všude, tak tam píšou, že můžete dělat jakýkoliv projekt, že můžete být i kritičtí vůči Evropské unii, a že máte jako plnou volnost. Ale můžete si představit, že děláte projekt, vezmete si peníze z Evropské unie a pak ten projekt bude o tom, jak je Evropská unie špatná. Když pominu jakoby charakterově, že to přece neuděláte z morálního hlediska, vezmete si od někoho peníze, abyste z něj udělal idiota. To jako ne, to prostě je blbost, že jo. Takže většinou to prostě neuděláte. A když chcete kritizovat Unii nebo ukazovat, kde jsou problémy, no tak si na to nevemete ty peníze z Evropské unie. Takže vlastně ani tyhle ty podporované vlastně takzvané Freundschafty, které jsou podporované z Evropské, peněz Evropské unie, nebo i jiných potom soukromých nadací, tak prostě nejsou kritické, to je jasné. Ale jakoby jasně, pomáhají jakoby... zrůst tomu pohraničí, nebo když tak řeknu, to pohraničí je fakt, jako tam je to dost složitý pořád ještě, ono se to zdá, že to není zatížený minulostí, ale je. Byť se o tom vlastně už dneska skoro moc nemluví. A to vypořádání proběhlo spíš na oficiální úrovni a pak různě jakoby na nějaký více či méně mentální v těch místech, ale je to pořád je to velké téma, i když se to nezdá. Nicméně, co chci říct je, že ti lidé, že tam je jenom velmi omezený kontakt mezi těmi lidmi do určité míry. Byť dneska jsou tam dostatečné míře třeba pendleři, Češi, kteří jezdí do Německa za prací, třeba v tomhle západočeském trojúhelníku lázeňském, o kterém mluvím, to Karlovarsko, Karlovarský kraj a tak, Chebsko, nebo i Tachovsko a další, takže vlastně ty lidi už jakoby ví, co se děje třeba v Německu. Ty pendleři přijedou a řeknou, hele,
Jo, jako všichni jezdili strašně rádi do německých bazénů, ale tyhle ty noví tmaví Němci, co tam dělá, jako no, asi jako nevím, jestli tam pojedu. Do nějakých, do těch menších, v těch menších třeba městech dobrý, v těch větších městech, tam už třeba vám říkají, hele, se stalo tohle, tohle, oni prostě ty holky v plavkách tam moc jako nemůžou být, protože tyhle ty tmaví a tedy. A dělají tohle a tohle. A to nejsou třeba, že by něco někdo zaútočil. Oni vám potom třeba říkají ty lidi, co se stalo, že na ně třeba šahají na nevhodných místech a podobně. A jo, není to něco, co nahlásíte policii, není to něco, co někde napíšete prostě do novin. Jsou to věci, které si lidi řeknou a je to jak na té saské, tak na té bavorské straně. Jsou to drobnosti každodenního rázu, jo. Pak jsou prostě věci, kde třeba ty uprchlíci nedělají problémy, pak jsou zase, kde dělají. A vy vlastně, když mluvíte s těma Němcema, a když se zeptáte pak třeba těch pendlerů, a teď ještě záleží na tom, jaký pendleři to jsou. Jsou to ty pendleři, kteří prostě jedou ráno do té práce, večer se vrátí, jo, oni tam jezdí třeba někdy, že v 5 ráno odjíždí, jo, aby už tam třeba v 6 byli, a pak přijedou a cestou akorát nakoupí a zase se tam třeba nic nedržujou. Jo. Pak jsou pendleři, kteří se tam rozhodnou třeba nakonec i jako bydlet, nebo jsou pendleři, kteří tam potom třeba se najdou nějaký známý, bydlí tam, a, nebo jezdí tam častěji. A tak dál, takže taky záleží na tom, koho se zeptáte, jak dlouho už tam je a jestli tam třeba nějak už má nějaký vazby, jestli má německý kolegy, jak se s nima mluví, jako jak s nima komunikuje, co mu řekne. Navíc spousta Němců se pořád dívá na Čechy jako na nějaký gastarbeitery, byť jsou to jakoby pendleři. A teda teď se zdá navíc, že Němci začínají upřednost, když propouští a musí znova nabírat, tak se zdá, že, ale to je informace, kterou si musím ověřit, tak Češi říkají, že prioritně teďko propouští spíš Čechy, protože se zdá, že německá vláda, ale znova říkám, to jsem se nestihla ještě ověřit, že německá vláda nějakým způsobem, protože se potřebuje zaměstnat tu hromadu uprchlíků, kterou teď má, tak, a protože oni původně, co si budeme povídat, Němci nezvali ty lidi ze Sýrie a z dalších prostě zemí jen tak pro legraci, oni si je zvali jako gastarbeitery, což si mysleli, že to bude něco jako Turkové, ale ono se jim to vymklo z rukou, takže a teď mají všechny na těch, nebo hodně z nich mají na těch dávkách a nedaří se jim je tolik zaměstnat, jak si představovali. A že samozřejmě, když je někdo zaměstnaný a je integrovaný do společnosti, tak nedělá takové problémy jako ti, kteří nejsou integrovaní, to nám asi jasné. A ta pravděpodobnost, že prostě bude někde s nožem běhat někde na nějakým marketu, někde v Solingenu nebo podobně, je jakoby menší, když je to člověk, který prostě jde ráno do továrny nebo někam pracovat a večer se prostě vrátí, nebo jako řidič autobusu, večer se vrátí unavený a má pocit, že ho ta společnost ocení, když nějaký migrant, který není integrovaný, není pro něj práce a dělá tyhle věci, které dělá. A což jsou potom samozřejmě všechno ve výsledku ty důvody, proč vidíme dneska v Sasku a Durynsku takový obrovský prostě zestup AFDčka, že jo. Takže, což ještě jakoby jiná story. No a abych to zjednodušila a zkrátila, protože to je vlastně nadlouho tohleto, tak oni ty společnosti, ty, zdá se prostě, že Německo dává nějaké pobídky, aby firmy prioritně zaměstnávaly na místa, kde to je možné, kde není tak nutná znalost řeči, což je většinou původně pro ty pendlery ideální místo, jako z Čech teď myslím, tak kteří jsou ale jakoby většinou ceněni pro svoji pracovní morálku a zručnost, ale prostě teď se zdá, že budou muset prioritně, bude-li to jenom trochu možné, upřednostnit spíš vlastně tyhle ty migranty, protože je logický, že je potřeba zaměstnat. Že? Takže se zdá, že možná i tohle se bude měnit. Jestli to, co vám říkám, je teďko jakoby spíš, jestli už je to nějaký precedens, nebo jestli už je to, se to dá nějak generalizovat, nebo jestli je to zatím jenom pár příkladů, o kterých vlastně už se z pohraničí vím, to je ještě otázka. Navíc je to ještě nutné jako ověřit na německé straně pořádně, což jsem vlastně doteď neudělala, ale přišlo mi zajímavý a mám to z poměrně důvěryhodných zdrojů, dokonce už asi ze tří, takže mi to přijde docela jako zajímavá informace. No a teď si vemte prostě, že Evropské unii se prostě zjednodušeně, až se vrátím zpátky, hodí, že ti lidé se v těch jednotlivých zemích mezi těma jednotlivýma zeměma až na výjimky prostě nedomluví tou jednou řečí a tím špádem vlastně těch informací je daleko méně. Mají pocit třeba, že ty problémy jsou, nenávist vůči Bruselu je třeba jenom v Česku, ale už není jenom v Německu, to je jenom ty zlý AFD, ale když se podíváte, tak ono to možná může být jinak, že jo? Jak je to třeba v Itálii, jak je to prostě někde jinde, jak je to ve všech těch zemích Evropské unie, vztahu Bruselu, doopravdy, jo, co si myslí
a Ursula von der Leyen, která je v podstatě stíhaná osoba. Má to pohřbít Evropskou unii? Možná, že ano. Možná ona prostě je ideální pro tu roli hrobařky. Proto zůstala v té roli. Protože jinak přece není možné, aby Ursula von der Leyen prostě byla to nejlepší z Evropské unie. Protože pokud ano, pak jsme na tom opravdu strašně špatně. Jako celá Evropská unie. Takže to je asi jakoby zhruba ve zkratce, co tím chci říct. A zjednodušeně prostě říct, že když jsem... Že jsem prostě dělala teďko takovou jako revizi toho, co jsem vlastně točila a jakým způsobem směřovat můj kanál. A protože jsem si říkala, jestli mám, jak to mám dělat, střídat komentáře a nebo reportáže, protože ono, když dělám ty reportáže a není to třeba něco hodně třasklavého, ale jsou to zajímavé věci, které se mi potom poskládají časem do něčeho třeba zajímavějšího, jo, třeba různý rozhovory na ulici a podobně. Tak když jsem to točila, tak ono to mělo prostě méně zhlídnutí než komentář, když jsem potom řekla. Takže já jsem třeba natočila nějakou reportáž, nějaký rozhovory a dala jsem si strašně moc práce s tím, abych je otitulkovala v angličtině a tak. A pak jsem udělala komentář, který prostě třeba shrnul za ten týden, jako co jsem všechno točila s těma lidma, jaký jsem z toho měla pocity a tak. A to bylo nakonec víc sledovaný, jo. Tak jsem si říkala, že to bude asi lepší. Tak jsem potom vlastně sice třeba točila, dělala jsem rozhovory nebo i bez kamery a pak jsem to vlastně všechno shrnovala v komentáři. Ale přijde mi jakoby míň autentický. Nevidíte ještě, nebo je autentický ode mě, ale nevidíte ten zdroj. Takže já jsem postupně jsem vlastně dělala takhle víc komentářů, jako dělám teď zrovna. Ale chci tím vlastně vysvětlit, proč jsem teďko dělala dost zase videí v Česku, reportáží a rozhovorů, což je vlastně, ono mi to, jak říkám, formát, který mi bližší. A navíc v Česku, když točím, tak je výhoda toho, že nemusím překládat. Takže je to takový rychlejší a navíc asi pro vás i zajímavější. Takže když tak dejte feedback, prosím, jestli by vám nevadilo, že se zase k tomu formátu víc vrátím a že budu teď víc točit a i jakoby venku a střídat reportáže a tak a plus vlastně komentáře, čili určitě prostě budu dělat komentáře a chci zase dělat živá vysílání. To jsem dělala jednu dobu. Ono jednou za týden dělat živá vysílání, ono se to nezdá, ale je to docela, jako vždycky si přemýšlíte co a jak a jednou si sednete a tak. Ale řekla jsem si, že to vyzkouším a uvidíme. Takže teďko jsem si řekla, že budu chtít asi v sobotu. Zkusím v sobotu nějak po 7 hodině večer, mezi 7 a 8. Nevím, jestli netočit spíš po 8 večer, ale zkusím mezi tou 7 a 8. Uvidíme, jak se to za to. Takže v sobotu. Teďko v sobotu už chci začít točit, nebo točit, vysílat a uvidíme. Řekla jsem si, že když náhodou někde nebudu stíhat, tak prostě přetočím video, budu ho jakoby jenom premiérovat v uvozovkách, ale teď bych si chtěla zkusit to naživo, protože vlastně seberu tam vlastně dotazy, které mi dáváte různě pod videa a bude odpovídat, případně se mě můžete ptát. Asi prioritně na Anglii, to je asi jasný, co se děje, ale můžete vlastně na cokoliv, co budete chtít vědět i třeba, co mám jaký názor třeba na Česko a podobně. Tak, co se týče Česka, tak ještě vlastně některé věci vám potom řeknu. Myslím, že jste si asi všimli, že jsem byla prostě jak v těch příčovek, tak jsem byla pak na předvolebním mítinku motoristů, respektive Borise Šťastného za ANO, ale oni mají zajímavý merch nějaký jakoby s motoristy. Vůbec to je jako zajímavý, to, co teď motoristi Přísaha ANO dělají. Zdá se opravdu, že se nám tady ukazuje naprosto bez obalu a že už to i přiznávají, že budou nějakým způsobem jakousi alternativou koalice nové. Uvidíme, co se z toho vyklube. Zatím to nebudu komentovat. Respektive uvidíte z toho ty záběry. Já jsem se snažila, aby jakoby nebylo vidět, co tam mám za názor. Byť jsem si teda dovolila na tom meetingu mít jednu otázku. Ale ta, kterou jsem taky mám natočenou v tom videu, ale v tuhle chvíli asi to nebudu ještě komentovat, nebo ne v tomhle videu, možná za pár dnů asi. A protože mi to navazovalo na křest knihy Oslavu 60, nebo takovou jakoby tiskovou, takový tiskový briefing, co měla Jana Bobošíková s Hanou Lipovskou. A to bylo spíš k Janě Bobošíkové, myslím, že to bude, aby bylo jasno i zároveň, ale ono to bylo vlastně spíš k ní jako osobnosti Jana Bobošíková vlastně, což jsem ale zjistila až po to, co jsem odešla z té akce, já jsem ji brala jako novinářku, pak jsem zjistila, že
chce odejít, že se chce vrátit do politiky, což říkala dalším novinářům a mě ani nenapadlo se jí na to zeptat, proto v tom rozhovoru se, co jsem s ní dělala, co je tady na kanále, tak to tam není, protože mě to nenapadlo. Já jsem se jí ptala, sice jsem zabrousila na Volný blok, ale to jsem zabrousila spíš proto, že mě zajímalo ten formát, jaký používali tenkrát, když živě vysílali a jestli je tenkrát, že oni říkali, že už mají nějaký nápad a že tam vzniklo to, aby bylo jasno a že se rozhodli vlastně, že naší zemi budou užitečné jako novinářky, publicistky. Zdá se, že tedy nakonec asi ne, že zase se vrátí minimálně na Bobošíková do politiky, což mění samozřejmě dost vyznění, aby bylo jasno, už to teda asi nebude ten klasický publicistický public jako přemýšlím, jak to říct, aktuální publicistika, už to bude muset být brané jako spíše předvolební kanál, kde mám pocit, že tam je většina lidí kolem stačilo asi, ale to je jedno, je to zajímavý počin, já jim držím palce, ale mění to třeba už, jak jsem minule doporučovala některé kanály, tak aby bylo jasno, jsem vlastně dávala jako investigativní práci příklad, tak to bohužel teď už v momentě, kdy Jana Bobošíková ohlásila, že se vrací do politiky, akorát vlastně ještě neřekla detaily za koho, jak, kdy, kde a jak, tak to bude měnit samozřejmě situaci. Ale uvidíme, co na to řeknou. Já zatím jsem kolem toho trošku zaražená, nevím, co se z toho vyklube, ale dává mi to smysl ještě spolu s nějakýma dalšíma věcma, které, co jsem si pomyslela. Doufám teda, že bude nějaké nové médium, které tohle práci, kterou oni dělali, nahradí a bude skutečně nezávislé. Já to sleduju z novinářského hlediska hlavně, i když možná i celkově. Takže k tomu se teď v tuhle chvíli nebudu vyjadřovat, počkám, že budu mít víc informací. Tak to jsem vlastně chtěla. Takže to hlavní je, jak říkám, když jsem před těma 6,5 roku, nebo kdy předtím, před asi 6,5 lety, vidíte, jak počítám, začala vlastně dělat tahle videa, tak ta první reportáž moje byla, jestli si vzpomínáte, o takovém tom velkém děcku Donalda Trumpa, jak Donald Trump, když se stal prezidentem, tak měl přijet do Británie. On přijel. Měl se setkat s královnou, měla to být jeho oficiální návštěva. A tenkrát liberálové, jeden nejmenovaný velký liberál, takový aktivista politický, tenkrát udělal takové to Trumpovo děcko, udělal Trumpa v plínkách, velký nafukovací balón. Tenkrát byla asi 100 000 demonstrace v Londýně a chodili tam liberálové a měli taková různá hesla posměšná ohledně Donalda Trumpa, používali body shaming a v podstatě byly takové tlaky, že královna si ho nedovolila přijmout a v Buckinghamské paláci v Londýně a setkala se s ním mimo Londýn. On samozřejmě prostě, myslím, že na svém zámku tehdy ještě Sandringham a mimo Londýn ve svém sídle, tedy kdybych to takhle řekla. Takže on tu návštěvu měl, ale neměli oficiální. Pak se to uklidnilo a zhruba za rok přišel a měl skutečně oficiální návštěvu se všemi poctami. To už bylo drastičtější, protože tam se potom jako pustili do sebe ty dvě skupiny, pro Trumpovská a Trumpovská. A pro mě bylo tenkrát poprvé, to bylo myslím v roce 2019, a to bylo pro mě poprvé, kdy jsem viděla, že se ty lidi opravdu i začali prát mezi sebou, a to bylo, když Trumpovo příznivci měli velkou izraelskou vlajku a vlastně liberálové, tenkrát ještě ne přímo pro palestinští, nevím, jestli si drželi ty palestinské vlajky, ale ty se s nima málem teda začaly prát. To bylo jediný, izraelská vlajka vyvolala tyhle jako agrese, který předtím jako sice Donald Trump taky vyvolal, ale ne fyzickou agresi. Tak to jsem tenkrát, to jsem taky točila. A abych se vrátila k mému prvnímu videu, tak to úplně první video,
bylo právě reciproční akce, kdy ty, že tehdy vlastně proti Borisu Johnsonovi se postavil starosta Londýna Sadiq Khan, který je pořád v Londýně starosta. A ten se postavil proti němu taky a taky řekl, že nechce, aby přijel do Londýna. Jak se tam může dovolit? Jo, protože se špatně vyjadřuje o muslimech, takže ho tam nechce. Fakt fascinující. Neumím si představit, jak je to možný prostě, že to řekl. A tenkrát vlastně proto řekli ze skupina, prostě další skupina lidí, patrioti, tak udělali takovou akci, kde udělali to tež. Vzali Khana, Sadia Khana, dali ho taky do plenkových kalhotek, udělali velký balon. Ale tam bylo zajímavé, že tam skoro nikdo nebyl na té akci. Byla tam taková malá akce, jako ve Westminsteru, tam na tom zeleným trávníku na Green. A bylo tam málo lidí, přišlo tam, jako jasně, přišlo tam pár novinářů, ale nedělala se z toho zdaleka taková akce. A byly tam spíš poprvé jsem viděla, když jsou někde daleko větší míře takzvaní alternativní nová média, youtubeři a tak. A já jsem tam točila. Takže tak tenkrát jsme vlastně, no, takže tenkrát jsem vlastně točila z toho, ale to byla první reportáž, co jsem natočila. A pro tenhle ten kanál tím jsem ho vlastně otevřela. To bylo vlastně, myslím, 1. září. A plus jsem natočila další video, kde jsem právě dělala komentář, no. Takže to jsem dělala, revidovala, říkala jsem si, čím vlastně jako začnu. A tenkrát to bylo vlastně poprvé, ano, proto jsem potom většinu videa věnovala tomu česko-německým vztahům a mému liberálnímu vidění a tak, ale a Evropské unii, ale já jsem se chtěla vlastně vám pokusit vysvětlit, že to bylo poprvé, kdy jsem šla dělat opravdu vlastně nějakou reportáž, kdy jsem už jakoby nebrala servítky a kde jsem šla něco, co bych ještě předtím prostě si řekla, hele, tam asi nepůjdu, taký blbý, tomhle tom točit, taky možná trochu rasistický. A tady jsem už najednou šla a poslouchala jsem ty lidi, mluvila jsem s nimi a už jsem vlastně si říkala, hele, on je to ale jako fakt asi problém. Jako. On ten liberalismus asi opravdu jako, tam je nějakou jako chyba ve mých kolezích, fakt asi jako špatně. A to už potom jsem začala zjišťovat, že už moji přátelé někteří nejmenovaní třeba z Bruselu, liberálové a tak, už se mě začali odfrendovávat tenkrát na Facebooku. Mimochodem většina z nich z Facebooku zmizela, protože se potom báli Cambridge Analytic jako těch dat uniku, takže potřebovali hlavně nějak tlačit na Facebook a ovlivňovat ho, takže vlastně oni tenkrát hodně z nich odešlo z Facebooku a smazali si úplně celý profily a všechno, protože potřebovali tlačit na ty sociální sítě, jinak to je všechno. Tak víc teďko říkat nebudu, že to strašně dlouhý, koukám pro boha 36 minut, ale nevím, jestli možná pro některý z vás jsem teďko spletla hrušky s jabkama, ale já jsem nějakou retrospektivu potřebovala udělat a trochu vysvětlit vlastně. No a prostě, jo, je to... Proč jsem řekla 6,5 roku, že jsem to dělala? Teď je to jakož 1. září, tak to je přece rok, ne? Tak 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 let teda. Ne, 6,5 roku, já jsem to ještě zničil. Já jsem tam asi ještě něco dopočítala. Takhle. Umím počítat, to vidíte. Jsem si teďko říkala, protože říkám 6,5 roku, když to je vlastně přesně jubileum, ne? To 18, teď prostě 6 let. Jo, 18. Jo, to byla taková moje retrospektiva a i zamyšlení vlastně, co se za tu dobu vlastně stalo a můj kanál můžete sledovat nebo se podívat i na starší videa. Některá videa teda, která jsem dělala ze začátku, tak si musím trochu i smát, ale není to špatný, no, když jako se tak na to podívám, co jsem tehdy akcentovala a co tehdy bylo. Já jsem si totiž tenkrát říkala, že si budu dělat takový deníček abych vlastně potom věděla zpětně, co se kdy dělo, protože toho bylo strašně moc a říkala jsem si, že ten deníček, ten výběr, že jsem zpočátku dělala třeba 7-minutový videa, krátký, že jsem řekla, co se ten týden třeba stalo, nebo nějakou takovou nejdrastičtější věc, no tak to jsem tenkrát dělala takovýhle kratší videa a abych si to vlastně dělala jako tak do poznámky, no, když potom to budu dávat dohromady, protože pak jsem si řekla, že ten Brexit, že z toho udělám ten dokument. A no, a asi teď jako zpětně zjišťuju, že to bylo docela zajímavý, no. Já jsem potom některé videa jsem dala jako unlisted, aby nebyly jako veřejný, protože jsem si říkala, tak je to trošku bizar, pak jsem si říkala, ale ne, ono možná, když se někdo bude chtít podívat, co se kdy a jak dělo, tak ať se to klidně vyhledá, no, takže tak. Tak jo, tak to je asi všechno. To byla dneska taková retrospektiva.
Tak. A když tak mi pište, a jestli teda asi takhle vám to bude vyhovovat. Čili budu dávat, čili, abych to shrnula. Každou sobotu teda v 7 hodin večer budu buď streamovat, já doufejme, že budu streamovat. Kdyby náhodou ne, tak prostě budu premiérovat video, už jako přetočený, kdybych nějak nestíhala nebo podobně. Takže to bude vlastně komentář plus vaše otázky. A pak budu dělat vlastně reportáže a rozhovory během týdne. A plus vlastně klidně ještě nějaké další prostě komentáře nebo ucelená témata komentovat budu, když toho bude víc na takové úrovni, že by vás to mohlo nějakým způsobem zajímat. A taky vlastně ještě další věc, ale to ještě budu možná potom říkat samostatné video, rozhodla jsem se, protože v Německu se teď děje docela dost věcí a Německo je určující země pro Evropskou unii. A co se děje v Německu, kam jde, tam jdeme i my, jako v Česku, to je prostě pravda. A navíc ještě, a to vám ale budu říkat v dalších videích, které mám připravené nebo připravu teď ohledně Anglie, protože jsem teď pár dnů nedávala komentáře, asi 2 týdny nebo docela dlouho. Já jsem byla trochu ráda, že jsem se potřebovala dát trochu dohromady z toho, co se dělo z toho, co se děje. No vlastně, on se to ještě pořád děje v Anglii. A byla jsem trochu ráda, že můžu změnit téma. Takže, ale děje se toho teďko hodně a zajímavým způsobem hodlá Keir Starmer spolupracovat s Němcema. Takže Británie bude spolupracovat s Německem. A vzhledem k tomu, že pro Česko je důležité Německo teď i pro... Protože i pro Británii, protože Německo je hlavní Anspruchs partner, protože to, co se děje ve Francii, tak Francie je taky sice důležitá, ale Francie teď je otázkou, jaký má vlastně mandát od lidí, protože zvlášť teď po té, co mají nového vlastně premiéra a po té, jakou vlastně podporu lidí má Macron, no, tam to v podstatě teď drží Francii jako silou skoro, takovou zvláštní jako silou. Celou tu zemi mám pocit, že je rozháraná neuvěřitelně a zatímco Němci si, řekla bych, vydobývají v tuhle chvíli zase nějak, dávají se dohromady jako ta země vevnitř, tak jsem si řekla, že je čas na to podívat se pořádně na Německo a oprášit moji němčinu. Takže jsem se rozhodla, že budu teď častěji jezdit i do Německa a budu tam dělat reportáže a rozhovory, protože musím zjistit, co se děje. No. A z mainstreamových médií to člověk úplně nevždy zjistí, nemáte ucelený obrázek, já si vždycky chci dělat nějaký obrázek. Takže já jsem si teďko říkala, podívala jsem se na nějaké jakoby věci a studovala jsem si to, ale nechci k Německu se teď vyjadřovat, dokud si tam neudělám sama reportáže. Samozřejmě budu dávat sem na kanál, takže fajn. Tak jo, tak jestli se vám to, takže to jsou vlastně taky věci, čili ty reportáže, které budu dělat, budou z Česka, z Německa a z Anglie teďko poslední dobou. A uvidím prostě, jak to budu zvládat. Ale rozhodla jsem se, že vzhledem k tomu, že mám ještě jakoby info, že Češi speciálně postrádají zahraniční zpravodajství, které jako v Česku je fakt na neskutečně mizerné úrovni, tak a není autentické, a tak se o to trochu pokusím prostě v rámci svých možností. Takže mi pište, co si o to myslíte. A případně nějaký formát máte, jestli máte nějaké nápady, koho bych měla vyspovídat. A tak já si už jakoby dělám nějakou koncepci, ale prostě řekněte mi. Samozřejmě, jak si kam poprvé zamířím, tak pravděpodobně je to Sasko a Durinsko, to je jasné. A samozřejmě Berlín. Takže je se toho hodně a videa v komentáře o Anglii budou pokračovat v dalších videích. Hned další bude hned zítra. Na co se těšit, jenom úplně v krátkosti. Tak Rwandu asi Britům ukradnou Němci, protože už německý ministr pro migraci řekl, že využijou toho tábora, co tam postavili ve Rwandě, nebo za peníze Rwanděni postavili za peníze Britů a budou tam posílat oni, možná migranty. Zatím je to jenom návrh, ale to mě rozesmálo. Až vypadalo, že z toho omejou. Taky se tomu docela smál. Je to bizár. No a pak, prosím vás, se debatuje o zákazu kouření v Británii nejen v hospodách, ale co v hospodách už je teda, ale na předzahrádkách, před sportovníma stadionem a v podstatě by to znamenalo, že ve veřejných prostorách nemůžete skoro nikde kouřit, kromě třeba nějaké ulice, kde jsou jenom obytné domky.
A to je zatím znova, je to pouze návrh. Pak zajímavý prostě nějaký další věci, to asi, jo, pak jenom takový nějaký shrnutí dalších věcí, to teďko nebudu říkat, to jsou takový jakoby nejdramatičtější, co teďko se nejvíc jako řeší. Tak jo, takže se těšte zítra další video a dejte odběr, jestli se vám to líbí, a když budete šířit video, budu ráda, i když už to má přes 40 minut, no ale co se dá dělat. Berte to jako takový něco, jako takhle asi bude vypadat třeba ten můj stream sobotní, akorát budu číst k tomu vaše dotazy. Tak jo. Tak děkuju, mějte se hezky, hezký den vám přeju. A držme si palce, držme si nervy, protože v Česku je před volbama, v Německu je před volbama, ve Francii je po volbách, v Británii taky. A přemýšlím, kde je to horší. No, Německo a Česko mají aspoň tu naději, do těch voleb máte vždycky aspoň naději, že to bude lepší. Francouzi a Angličani už jsou o svoji naděje zrovna přišli, tak... Tak uvidíme. Ne, nebudu negativní, musíme si držet palce všichni. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.